Bude řád Stalker 2, 100%, já se na to těším. Jak dlouho to tady bude, to už je otázka, ale 100% to budu hrát, jakmile to vyjde. Ty vole, řím jak kokot. Do piče, do piče. Děkuju, pane Tiger. Děkuju za pěti bábu, ty blázne. Vypadá hezky, to by mohlo fungovat. Život na farmě zde. First of all, vyjde no, ale to není AAA, on se ptal na AAA, tedy inventář, jo. Klíčový itemy. To nechápu, jak to tady jako zvládnu nabořit, no. Trošku víc na hlas ještě. Uložilo se to. Našel jsem cestu na farmu, přece jenom. Hail to the king, baby. No turning back achievement. Došel jsi na farmu. Asi neodemknu. Že klíč musí být ve štodole možná. Generátor. Nechápu, co to je. Nejde to poznat. Hail to the king, baby. Alexi, potřeba by si měl elektronický zámek v na kuchyňových dveří s Mechanical Man a schoval spérky. Možná to dej pod jeden z těch velkých kamenů za garáží. Je to proti protokolu, ale sere mě, že mě to pokaždý zamkne. Mimochodem, tak jedec je spare flashlight. Juuu! Co to kurva bylo? Dobrý. Přece to video nedá přetočit. Nejde přetočit, nedá se zastavit. Muzika nejde zastavit. Říkal velký kamenej za garáží, že? Jo!
Hail to the king, baby. Huh? Dobré. Všem. Sušička zase dělala psí kusy. Ano, vypadá to, že keyholder není dostatečně silný, aby nedrží mokrý ručníky. Takže to urvali. Nemám čas to opravit. Celá ta je celý tohle místo je bordel. Dám klíče do kabinetu s medikamentama. Viděl někdo klíč ke generátoru? Byl tady se šedký. Buff. Píča! Sir Pringles, ty vole, v klidu. Záznamník, jestli máš kazety s příběhem. Karen nebo Alex, dokoliv kdo tohle uvidí první. Musel jsem běžet dolů pro emergency meetings, li. File the tape. Zde je tape transcript. Můžeš si zahrát kazetu, který najdeš. Jakmile ji najdeš, bude highlightnutá v inventáři. Play nebo stop recordings. ER. Is this thing even recording? Okay. Where do I start? This feels a bit awkward. I guess I should say, well, if I'm being honest, I guess I'm nervous. I mean, who wouldn't be? I'm not exactly sure what I should say. Is this thing even recording? Okay. Okay. Where do I start? To nejde zastavit? Dobře. Ty vole, to je vizitka Paula Elena. Keycard PS 08. Jo. Fetch it out of the hamper. To spadlo do odpadu někam. To je skvělý. Jsem zvědavý, jak tam budu lovit. Jak sám dostal, ale ty dva jsou zavřený. Stane nic venčí. Vyžaduje šťávu.
Nevím, kde byl ten generátor, oni tam psali. Bys to nahodil. Děkuju, pane, já jsem debil za roční resub. Děkuju.